A já jsem Maki a vítám vás teda u dalšího Robloxu s Vandou. A dneska tady máme story. Název vám neřeknu, že nevím a je to úplně hrozný název a jinak nějak je to ohledně robotů ze šroťáků. Jo, je to taky trošku divný, no uvidíme, jaký to bude, ale já viděl jsem, že to docela dost lidí hrálo, takže doufíme, že... No já tady koukám, že tady jako jsou jako, že někdo tady vyhrál 70krát už, anebo prostě tak. WTF, a jo. Trošku se ti jako divím. Jinak radši jdem sem, protože jo. Očividně strašně rychle se to, jak to říct, jako... Zapne. Strašně rychle se to naplní takhle. Jo, takhle a jinak tohoto je prosím tě jako asi nejspíš jako jednodušší. Asi... No jasný, easy, jakoby. A to vedle asi. Je potom hard mod, ale za ten hard mod tu musíš vyhrát snad 14krát, nechápu proč. O, dobře. Jako nevím, no. Asi, nevím, asi když to zahraju, nebo vyhraju jednou, tak nebudu to dělat po druhý. No. No. No, nevadí. Oho, to vypadá hustě. Aký tam poška? Já bych si zaskákala spíš panáka. Lidi, vy to určitě hrajete jako ve škole, jo? My jsme to hrávali vždycky ve škole v družině, řekněme do ty čtvrtý třídy, jo? Tak jsme to měli daný na chodbě, takový desky a bylo to boží. Dobře, tak to my jsme teda nikdy nehráli. Jo, my jsme tam měli takový ty pěnový jakoby čtverce a jak to jako skládáš do sebe a jak z toho můžeš něco postavit. Já vůbec nevím. Dělá se z toho taková ta pěnová podlaha pro děti, třeba. Jo, už vím. Tak u nás jsme to fakt používali prostě na hrady a tak jsme dělali. Ale na chodbě vždycky celá chodba byla udělaná, no. Kam všichni zmizeli? Jo. Ne, všichni jsou tady, mi přijde. Já teda vidím jako jenom pár lidí tady. Jo, ale jsou všichni ty trampolíně, WTF. Ty boku, já jsem se normálně teďka lekla, jestli jsme neměli někam jít, takže teďka chcípnem. Vidíš robota? Vypadá to jako z filmu... No. Ne, tak ne, už nevypadá. Vypadalo to jenom ze začátku. Dobře, Jack Stephen. Vali. No, tak to zrovna ne, moc, ale dobře. Jenom ta hlava trochu. Dobře. Ty oči. Dobře, tak ne. Dobře, tohle je, jo, to je nějaký jejich šéf těch junkbotů, těch robotů ze šmeťáku. Ze smeťáků. Zajímavý. Mně se vždycky takhle líbí v různých filmech, jak máte různý takovýhle přesně jako vyvrhele, když to tak řeknu, prostě odpadlíky, jak vždycky jako drží fakt pospolu. Se mi vždycky líbilo. Dobře. Junkbot, no co? Junk... Je to taková jako silná komunita. Jo, to, jako, to je pravda. Jinak počkej, možná asi budeme nejspíš sbírat teďko ten odpad. Ježiš, já se v tom hrabu! Jo, vidím. Ale já mám deštník. A dostaneš z toho nějakou baterku, jakože... třeba jako do ovladače, chápeme se, prostě baterku. Ježiši. A teďka nějakou schránku na poštu? Já mám taky baterku. Ježiši Kriste. Doufám, že pak zjistíme, k čemu to teda jako je. Já taky se jako v to doufám. A nebo jako jestli tahle ta hra bude jenom o tom, že opravdu jako budeš sbírat věci prostě ze smeťáku, no tak to potěž pambu. Možná. Já už mám normálně 3 baterky. Ne, ten kluk mi to vzal. No, tady mi to taky týpek vzal. Počkej, já jsem to někomu vzal taky, dobrý. Ha, chytla, mám nějakou stáru. OK. Tady byla nahoře, tak jsem si ji taky jako vzala. Kde? Máme na to ještě 20 sekund. Jo. Zase baterka, ježišmarja, já chci něco jiného než jenom baterky. Já už mám úplně plno. Já ještě jeden. Hele, právě zase baterka. Tyhle ty hvězdy je možný, že jsou to právě ty, který potřebuješ na to, abys mohl potom na ten hard mod. Jo, možná, tak bychom si je mohli vzít, jo. A kde je ta třetí hvězda? Máš ještě třetí? Druhá, já mám 2. No taky 2. Z tohohle toho a pak z tamhle toho žebříku, co tam byl. Jo, a, počkej! Nebo štaflí. Hele, on říká, že já jsem nejlepší ze všech a za to jsem získal třetí hvězdu. Jak jako nejlepší? Jakože nejvíc jsem toho našel. Ale prle, vždyť já mám plný inventář. Já taky. Je možná asi jako nejvíc více druhů. Já měl samý baterky. Jo, to by dávalo logiku možná. Baterky, no. Super. Byla jsem baterkonož, nebo něco takovýho. Baterkonož? No co? Chápu, jako je to divný. Jinak teďka si říkám, jsou tam nějaký zvuky v té hře? Trošku jo. Trošku, já je moc neslyším, já to mám hodně na potichu, nebo Roblox mám na hodně, ale hlasitost mám na potichu. Myslím si, že to nebylo snad důležitý moc. Dobře, no nicméně jako, co to je tohle? Ježiši, to je takový mimi. Blob.
prej nějaký. Já už slyším ty zvuky. Ježiš, no tak to je Rostomilý. A to není jako takový Robit. Takový sliza. Ne, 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 to je Robit. Obit. Jo. Ne, to je takový slizkej, vošklivej něco. Jednoboký slizounek. Dobře. Jinak, prosím tě, hele, já mám potom takovouhle umbrelu, no. Anebo mám potom třeba tohleto, takovouhle sedule s picou, anebo ještě tenhle ten fotbalovej. No, no chápem se. Nicméně mě přijde, tak já mám baterku. No. A poštovní schránku. Poštovní schránku, jinak jsem jí baterky, jo? Ježiš. Takže ty jsi dostal hvězdu za to, že podle mě jsi nejvíc obsáhlej v inventáři, nebo v těch šesti toho, co jsme měli sebrat. Těžko jo, říct. Jinak tady něco tam přiletělo. Oh, někdo nám ho krade, mimino někdo kradou. Dobře, takže to je asi nějaký zlej dron. No, vypadat tak. Takže ho budeme muset potom porazit, těžko říct. To bude vtipný. Jdeme za ním, dobře, tak ne. Jdeme za jo. Musíme ho následovat a tady opět něco sbíráme. Víš, co jsem chtěl říct? Jdeme ho zarámovat. A já nevím proč. Počkej, proč? Jakože tady jsou nějaký ty si vybereš věci, nějakou věc a s tou pojedeš. Dobře, mám skateboard. A jo, já mám nákupní košík. Nakopní košík. Ale můžeš mít kolečko. Oh, longboard prostě, jakože jedeš. Klasický skateboard. A musíš se vyhybat, jo? Takže pozor, jo? Okej, teďka jsem něčím proletěl. A boost, pozor, je. Já jsem taky narazil tečko, sakra. No. Ježiš, no tak to jsem si asi brát neměl. Hvězdička. A dobrý, jsem první. Oh, mám hvězdu. Taky. Jednu. Dobrý zatím. Ježiš, to je takový, třeba jako různý hry, kde jako musíte se vyhybat, ty mi celkem jdou, jako byl, ježiš, jak se to jmenovalo. Jak se to jmenovalo, jak se to musíš vyhejbat? Já nevím. Teďka mi to furt vyjíždí na Facebook. Hele, fakt vůbec strašně nevím. Strašně stará hra, je to na mobilu. Nevím. Jsou tam vlaky, můžeš tam mít různý skiny a mohl jsi to propojit s Facebookem a vidět ostatních score. Počkej, hvězda. Dobrý, mám další hvězdu. Myslím si, že se to jmenovalo Urňa. Nevím. A víš, co vím, myslím? Co myslíš, no. Jak tam utíkáš před tím metrem, ne? Nebo před tím... No jo, ne. Nebo ne. Před tím týpkem, co a v metru je to, jo, no? Jo, jak se tam skrčuješ, děláš ten kotrmelec a tak, no víte. Ježišmarja, no víme, no. Když tak lidi napište do komentářů, když víte. Jo, to byste mohli napsat. Vím, že jsem byla strašně dobrá, že jsem měla sat nejlepší skóre za třídy. No nic. Jinak všimně si, jsem nejrychlejší. Super. Jo, jsem velmi rád, no. Ještě se čeká teda na ostatní lidi, než se to asi nějak synchronizuje. Což je zvláštní teda, abych se přiznal. Jako tam ještě někdo jako zůstal. Já nevím, možná, že tam jako někdo ani jako nedojel, nebo někdo... Já bych řekl, že je fajn, že jsem uprostřed. Že by? To kluk jako běží. Jo, už. Hele, pozor. Budeme co stavět, Maky. Okay. Hele, a na jednu stranu musím říct, že teda to story zase na jednu stranu celkem originální, nepřijde ti? No zase nějaký nový, že jo? No, jasně, takže máme najít a nějaký věci. A zase můžeme sebrat všechny hvězdy. Aha. Já jsem něco sebral a dávám to do toho. Jo, já taky. Aha. Jo, prostě máme na to 2 minuty a musíme to všechno postavit, okej. Okay. Jasně. No a tak... A samozřejmě můžeme najít ty hvězdy. Jo, není problém, házím tam dřevo, hele, šup. Jsem tam třeba. To je top. Já tam vidím něco fakt jako hodně daleko. Já jsem teďko dostal jednu hvězdu za to, že jsem tam dal 2 věci už. To co, jako fakt? Jo, fakt jo. Víš co? Teď jsem tam dal 3. věc. To si děláš srandu, proč já tady mám nějaký věc strašně daleko? Nevím, tak jsi šel asi na špatnou stranu? Ne, jo, asi jo. Hele, mám tady nějakou, co to je, to je pneumatika. Když máte někdo dnes nějakou dřevěnou kládou. Já jsem tady vzadu viděla něco a chci tam proto jít. Jo. Ono je možný, že tam... jsem, jo, dostala. Ono je možný, že tam budeme muset dát úplně totálně všechny věci. Koukám, že 21 věcí se musíme dát. Jo, fakt, že jo. Okej, hele, šup. Další kolo. A můžeš vzít jenom jednu. Což je škoda. Teďko mi taky teďko řekl, taky že mám sebrat nějakou věc, určitou mi řekl. Jo. No, ale nevím jakou, to je to největší problém. Já jsem ještě jednu. Maky, tady hvězda. Vzadu. Jo, super. To nevadí, já jdu pro tu poslední věc.
kterou jsem viděla a chci tam dát já. Dobře. Takže doufám, že tam nikdo pro ní nešel. Co mám já? Doprčit ten kluk jí má, sakra. Hele, já mám taky ještě něco, ještě taky s něčím běžím, nevím, co to sakra je, mi přijde, že nějaká skřínka jenom. Jo, tady nic. Jež, to je mikrovlnka! To je mikrovlnka, ne, toustovač. Tak co, mikrovlnka nebo toustovač? Máčku, okay. Toustovač. Ježiši Maria. Teďka tam dám. Jo, to musí jít nahoru. Ale to je všechno. Asi to je všechno. Kde jsi říkal, že je ta hvězda? No tam vzadu byla u mě. O, super. Počkej, ty jsi... Počkej, Maki, ty jsi expert driver? Ty jedeš, ty budeš řídit. Ježiši, no tak to ne, jako... No tak, to, potěž to... pán Bůh. Vždyť si tam stejnek nevejde. Já to jsem dělal jenom tohleto, vážně jsme stavěli jenom kvůli tomuhle tomu. Jo. Super, tak já jsem si aspoň, byla jsem, jak to říct, takový to dělo, že jo, co si ho pozvou takový ty těžko oděnci na to, abych vyrazila ty dveře. Jo, jasně, no, jsi to rameno, jinak... Ježišmarja. Ty něco, jo, můžeš otevřít zase odpaďáky, jo, by the way, a musíme teda dostat teďko všechny, tak pojďme do jo, nich. Jo, třískej je těma věcma, co jsi získal. Jo, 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 a já nevím, jestli oni mají taky HPčka, ty věci, jo, nebo... Nej. Maj, jo, tak... to nevidíš? Ne, nevidím. O, prachy. Nevidím právě. Já, tak maj, vendo. Dobře. Maj. A normálně jim to jako ubíjá a sbíráš prachy. Huhu. Super, tak jo. Je tady ještě něco? Máme je. A máme tady za nějakým tím, znova za tím robotem. To je tady. A běží... Jo, už se běží. Jo, a tady týpek má panvičku dokonce. Ty máš deštník, tak co máš říkat? No dobře, no tak já budu dělat toto. Ne, ten deštník byl dobrý, vypadal si jak Mary Poppins. Ježi. No ale jako jo. A dobře. Ten motor tady, ty hustý tady. Ne, proč musí jít tak jako první, ale tak to... Hledat. Nech mi to. Ne, to je moje. Tak. Jo, mailbox, ten si můžu vzít. To už mám, nechci. Co je tady? Otevřu, víte smáně. Co, já půjdu dál. Ježiš, další... Ježišma, co se děje? Teďka jsem právě něco otvírala, jako vážně by to tam... Láva, Maki. Ježiš, no tak to jsme lidi vřiti. Obíčko! Protože vsadím se, že skočím do té lávy, protože jsem co nemihlu. Takže svoji poštovní schránku jsem schovala. Dobře. Ale tak já budu skákat tady, protože nechci, hele, hvězda. Máš tady hvězdu? Já jsem jí koukal, že jedna hvězda je tam nalevo, jo, ale tam jako k ní jako nedojdem, no, protože nevím, jak se k ní máš dostat. Aha, no to nevadí, tak aspoň vždycky nějakou, že jo, jenom po cestě, když tam bude jako něco strašně těžkého, jak se tam dostat, tak to už neberem, jinou nevidím. Asi tak. Jo, máme zase porazit nějaký tyhle ty roboty. Jo, tak připravuju si svoji poštovní schránku. Já mám připravený deštník. Máš připravený deštník? Jaj. Jdeme! Šlo by to nějak... Ne, musíme fakt jít tudy. Bych čekala, že to můžeme i nějak projít, ale očividně ne. Oni se tady spawnují nějak jako úplně všude. Jinak co to je za roboty? To má být jako... Jako droni. Letadílko jako... nebo něco takového? No dron. Helikoptéra. Já bych řekl, že dron, no. Jo, asi jo. Vsadím se, ano, půjdeme určitě sem. Asi jo. Stopro. Dobře. Tak. A mám dvě hvězdy jsem získala asi jednu. I za tu. Já měla dvě. Nevím, asi jako za to, že jsem někoho zakuchla nebo... Jsi zabila tam ty? No jasný, stopro. Kyselina. Jo. Je, a počkej, proč mě přijdeš, tady bude spíš asi boss battle už? Tady, no vypadá to tak. No, tady, že jsme blízko. Takže jako pomstit za to, že nám prostě ukradli naše mimi. Naší slickou malou vokorčičku, nebo co to bylo. To bylo fakt divný, co jsi teďko řekla, Maki, no. Sorry. Betabot. To vypadá zajímavě. Má tu takovou tu... Yeah. A Maki zívá, takže se jí zase... Ano, máme tady story a Makina zase zívá. Klasika prostě. Yeah. Na to jste si zvykli. Zabal. Ani jsme to nedělá. Bože. Ježíš Mara, sem nekoukám. Tam, možná budeme jenom ne. Někdy v jako určitě... Asi jo, zatím totiž nevidíš jako hápka nebo takhle. Ale hvězda. Hvězdičko, rozmila, pojď ke mně. Chci tu hvězdu zas. Hele, když ji vidím, tak ji vezmu. Tamhle je druhá, tak ji vezmu taky. Já zatím nemůžem ubírat. No, takže je to tak prostě němu, přijde, že to nejde, zatím no. K němu nechodím. Je to taky na prd, teda, že nemůžem zatím. Jsou tady zatím jenom dvě.
Jestli teďka máš, jako oni se asi snaží, jo, třeba ho zabijou, ale to by tady museli být vidět ty hápka, že když do něj třískáš, tak to stejně víc. Vyskoč. Dobrý. Skáču. Teď můžem. Dobrý. Jasný, takže když se takhle jako zasekneme, že on se zasekl tou svojí, nevím co to je, jako ultimátka tím taková, kotoučem, no. Že jo, něco takovýho. Ty krása, dobře, jo, jsme mu dali polovinu HPček dolů. Takže teďko musíme zase jenom jako uhybat. Čekat, jasný. Dokovat neudělá ten útok speciální. Ono, když se to tak vezme, tak on je taková jako tříkolka. Jako jo, no. Má jenom tři kola. Chudák. Chudák. Na čtvrtý asi neměl. Já tady prostě čekám na místě. Takový to čtvrtý nenašel na skládce, to bude tím. To je chudák. A my jsme jich tam našli kolik? 4? Ty jo, celkem dost, jo. Ale dobrý, zatím pohodička, hele, tady vidíš to sama, že prostě stačí jenom prostě stát na místě a nazdar. Ke mně se zatím nedostal, až no a Maki aspoň si může zívnout, že jo? Jo, ty jo, super, skvělý. Jdem na něj! Myžím. Jinak je strašně roztomilý ta jeho vrtulka na té hlavě. Jo, to je ono. To je právě jakoby asi jako šéf, že jo, že těch dronů, protože má úplně to samý, no, že jo. Až na to, že... Oh, jo, máme to prachy, yeah, získala jsem. Je ten blob. Mám tři stáry. Já taky. Je tady ten blob, hele. Mimínko tam je, běhá tam, kde? Jo, ne, kde? Tady bylo. No, vidím tady nějakou žábu. Jo, tady je. Oh, už chodí s ním, musíme, no tak, to je sladký. Musíme jít rychle odstup, protože pej se to tady evidentně asi zřítí. Hroutí, no jasný. Rychle. Neboj, běžím. Já si myslím, že by se tam měl ještě ukázat nějaký časovač nebo něco takového. Je tady někdo spadnul, další spadnul. Chudák. A lidi, neumíte skákat. No já teda taky někdy ne, že jo? Jo. Jinak, všimla se z toho, jsme v kanálu. Jo, hezký grafity celkem. sakra, nestabilní most. No to si se mi děláš legraci, kdo to stavěl. Já bych řekla, že to stavěli ty roboti. Myslíš? No, tak kdo jiný. Ale jako celkově musím říct, že to vypadá jako suprově teda tohoto. Ty úplně hustý, jak je to úplně radioaktivní, no. Pod náma. Jako čekal jsem, že tohoto story nebude nějaký jako nic moc, ale na jednu stranu vypadá to velmi dobře. Jasný, teďka je dobrý, že ti vlastně ukazuje cestu ten, robot? Náš, jo. Nebo to dělá ten slizounek. Ne, ten chodí s ním po boku jenom, víš? To je všechno. A ne... Jdem pro staru. Dobře. Dobrý. Jdem pro ní rychle. Tudy. Mám to? Ne! Ty tady spawnul. Kašlu na to, nebudu mít další staru, já to stejně nechci dávat na hard mod, takže mi to je jedno, že jo. To nevadí. Mám mít staru než Maki. To je jenom pro takový to potěšení, že jo. No to je teda potěšení. Ne, kolik máš coinů, vlevo máš coiny? 232. To si děláš kozina. Kolik ty? 146. No vidíš, jsem lepší. Jo, takže tady byl hrozný most a tady máme výtah. Jo. To je divný, ne? No, nevím, je to zvláštní, no. Takže jsme ve výtahu a co teď? Že asi někam dojedeme jako, nebo... Já nevím, musíme počkat. Teďka běžela mi jak tvým dveřím. Úplně radostně a nic. To slyšel něco. A furt tam je. Žpej, to smrdí, Maki. Smrdíš? Ne. To říká ten robot, že to tam smrdí v tom výtahu. No, já se nedivím, když jedeme s tebou. Já si myslím, že spíš, že to je tomu, že seš tu ty. Jsi k němu blíž, víš? Počkej. Ne. Máme bojovat a pak máme ještě zlétnout, cože? Zase baterka. Bože, jak uchyl na baterky. Ale ta baterka je heal, zase si vem. Fakt? Jo. No má, já jsem ji teďko použil, má, když ti dáš do ruky a dáš, ťukneš, tak se ti to vyhýluje. Hustý, takže mám... Baterka je dobrá, Maki. Proč jsem to nevěděla víc. Baterka je dobrá. Nevadí. Baterka je dobrá, takže lidi, berte baterky. Přesně tak. Ne, vtip jenom v tomhletom story. Je, dobře. Ale další baterka, beru. Pozor, když máme zase dát dohromady věci, Maki, takže. No jasný. Jo, tamhle. Už tam nesu nějaký sklo. Tamhle je prej nějaká jedna věc, takže ten týpek to vezme, nebo... Ne, on se na to bude jenom koukat. Ne, no ale ty si z toho děláš tak graci, on se fakt na to koukal, on odešel.
To je fakt jako skvělý, no, už to mám já. Tady mám nějakýho jednorožce. Ježiš. Lidi, nesu jednorožce. Dobrý, hele, jedna věc. Rozbitýho jednorožce, nemá tělo, jo? Všimli jste si? Nemá tělo, vidíte to? Jednorožce. Trochu to vypadá jak kráva, ale dobrý. Ukážeš mi pak jednorožce? Máš ho nahoře. Dobře, a jo? Ježišmarja, možná mám poslední, jednorožec. Ne, ještě jednu věc musíme sehnat. Ještě, ne, ještě dvě věci, tamhle je jedna možná. Teď no, jedna poslední už. A už to třeba někdo má, jenom prostě je línej to tam dát? Ne, jo, už jde. No, tak vidíš. Pivo už to tam dal. Krása, co jsme to postavili? Katapult? Jo, vypadá to tak. A kam se vykapuje? Nevím, ale čiž na to. Katapultujem. Hele, Ježíš. Ježíš Maria, proč se tam zase já obětí beránek? Nevím, ale někam jsme doletěli. Viděl jsi tam sebe nebo mě? Mě, tebe jsem viděl, sakra. Že jsi tam stála dole. Olka, to jsem viděla zase já tebe. Aha. Takže dobře, takže každý byl obětní beránek a viděl jenom sebe. Divný. A kam se dostaneme teďka? Možná už do cíle? Vypadá to na to, mně přijde, že... Že by to byl jejich takový ten, taková ta základna, vypadá to tak? Ježišmarja, to vypadá jak Santa. No to je jak nějaký děda, no. Takže, Santa. Jo, proč jdou všichni ty prowlerové, jsou ty zlí po nás? Aha. Blob je prej nějaký oobyt, prej nějaká speciální rasa, nevím co, že to, takže to proto je chtějí, jo. Tak. A protože využívají je na nějaký věci, ale nepřečetl jsem to. Mm-hmm. Nevím, na něco je využívají. A oni chtějí prostě získat každýho toho oobyta, no. Jo, jasný, vidím. No, takže jaké teda ty beta boty zničíme? No. Já bych se na ně vykašlala, odešla bych a založila si někde svoje město. Takže se na ně vyborla. Prej máme prosím tě postavit nějaký obří magnet. Ježišmarja, jsem magnet, ale když si postavíme magnet, tak je to taky vezmané. No. Oni jsou taky z železa. Taky si myslím. A ten velký magnet je prej v dokách. Jo. No a že to bude velmi, velmi nebezpečná mise. Super, a zase jdeme co stavět. Já si myslím, že to zvládneme, ale je fajn, že stavíme. Tohle je takový stavící speech story, než... Ne, Maky. Pokračování příště. Přesně, to byla první kapitola teprve. Já jsem to jo, tam právě tak. Viděl, že ona to, co teďko jsme hráli, takže má být jako jenom první kapitola. Okej. Okay. A je to konec. Ježiš, a my jsme získali toho mrňouse. A jo! Ježiš, no tak to je roztomlý. Tak to je fajn, že jsme to dohráli a máme teda první win. Jo. A myslím si, že tím končíme, pokud by nebylo pokračování samozřejmě, no, ale takhle. Doufám, že se vám to líbilo. Já myslím, že pokračování bude jako další story, ale to nevím kdy, ale hlavně je super, že na to bude mít už toho peta. No to určitě, já jsem strašně roztomilý, jak má tu čapku ještě, no nic. My se uvidíme u dalšího videa, doufám, že se vám tohleto story líbilo, určitě si to taky zahrajte, ať máte krásnýho tohoto bloba. Blob. Takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.